vítám vás u dalšího videa. Dneska vám chci ukázat, jak se háčkuje takováto čepice. Ten vzor si myslím, že není těžký, takže pokud je tu se mnou nějaký začátečník, tak to pojďte zkusit, protože vám to ukážu krok za krokem. Tak a já pro dnešek zvolila tuto přízi, která se jmenuje Nepal Ombre od Vlnaheb. Ten přechod barev, ten je nádherný. To opravdu ta příze je skvělá, ten přechod barev je nádherný. Je to 100 gramové klubko, 190 metrů, stačí jedno klubko i na dospěláckou velikost a je tam 25% vlny a 75% akrylu. Škoda, že ne to s antipeelingem. A budete potřebovat 4,5 mm háček a 5,5 mm háček. Tak jdem na to. Vezmete si přízy, ten konec příze, uděláte počáteční očko, které dáte na ten 4,5 mm háček, utáhnete a teď jdeme dělat ten lem čepice. A já si jdu udělat 9 řetízkových oček. Pokud ten lem čepice chcete mít kratší, možná i delší, myslím ten vyšší nebo nižší, tak uděláte míň nebo víc řetízkových oček. Na dospěláckou velikost si myslím, že těch 9 je akorát, možná i těch 8, jinak pro dítě bych dělala třeba i 6, 7. Takže toto je na vás a až budete mít daný počet oček, pokud jdete krok za krokem se mnou, tak já jich dělám 9, tak můžeme začít háčkovat ten lem. Jinak jestli budete dělat jinou velikost než já, tak určitě prostě měřit. Takže potřebujete metr. Jo, taky nůžky a označovač. Tak, začínáme ve druhém očku, což je toto, a uděláte první krátký sloupek. A ten krátký sloupek uděláte v každém očku. Takže v mém případě, pokud jsem dělala 9 řetízkových oček, začali jsme ve druhém očku od toho háčku, tak vám to musí vyjít, že uděláte 8 krátkých sloupků v řadě. No, takže háček pícháte, do očka naberete přízi, protáhnete, máte 2 očka na háčku, naberete a protáhnete oběma očkama. Takhle je krátký sloupek. A poslední krátký sloupek jde sem do posledního očka. Na konci řady vy uděláte vždy řetízkové očko, otočíte práci, pokoušíte se to otáčet vždy stejným směrem. A teď jdeme vlastně používat pouze zadní nitky. Začínáte hned v té první zadní nitce a tam uděláte první krátký sloupek. Do následující zadní nitky jeden krátký sloupek. Do další zadní nitky krátký sloupek. Tady vidíte ten řetízek, tady máte tu zadní nitku. Jo, to je vlastně takhle toto očko a to má přední a zadní nitku a my budeme používat pouze tuhle zadní nitku po celou dobu, co budete háčkovat ten len. Tak a vy uděláte teda jeden krátký sloupek do každé zadní nitky skoro až na konec, takže vždycky uděláte vlastně 7 krátkých sloupků, v mém případě teda, když jsem dělala 9 řetízkových oček na začátku, 7 krátkých sloupků za zadní nitku. Poslední půjde do očka. Není to úplně nutný, abyste toto dodržovali, ale když to uděláte takto do očka, použijete obě nitky, tak ty okraje budou rovnější. Na konci řetízkové očko otočíte si práci a zase začínáte úplně v první zadní nitce a tam půjde první krátký sloupek té řady. A takto uděláte jeden krátký sloupek do každé zadní nitky, skoro až na konec. Protože ten poslední krátký sloupek v každé řadě by měl jít teda, pokud chcete postupovat přesně jako já a mít rovné okraje, tak ten úplně poslední krátký sloupek by měl jít vždycky do očka. Takže takto se podíváte, že už tam máte poslední očko a použijete teda obě nitky a tam jde poslední krátký sloupek té řady. Vždycky jedno řetízkové očko na konci řady otočíte, začínáte vždy hned v první zadní nitce. V mém případě já udělám 7 krátkých sloupků za zadní nitku a ten 8. půjde do očka. Takže v řadě musíte mít 8 krátkých sloupků. Jo? Začátečníci, počítejte si to klidně, ať máte opravdu ty okraje rovný, ať vám to potom nejde šejdrem. Tak, a vy budete pokračovat dál sami, já myslím, že to je jasný, a budete pokračovat v háčkování, dokud nedosáhnete požadované délky. Ta délka se rovná obvodu hlavy po natažení. A já jsem řekla natažení, ono to pruží, takže měřte
když si to trošku jako povytáhnete, jo. Tak, teď jdeme spojit ty dvě strany toho pásku k sobě. Vy si to vezmete takto, že já mám tady ten počáteční konec. Jdeme pomocí pevných ok a háčku spojit ty dvě strany k sobě. Takže já si takhle propíchnu a protáhnu to očko skrz. A teď jakoby na té straně blíže ke mně píchám na mé do oček a tady zase pojedeme zadní nitku. Takže na té druhé straně pícháte do zadní nitky a uděláte pevné oko. Tady očko, na druhé straně zadní nitka, naberete, protáhnete a uděláte pevné oko. A já jsem vám vůbec neřekla, že byste měli mít lichý počet těch řádků, jo? Když budete dělat ten lem, tak potřebujete mít lichý počet řad. A je možný, že jsem neřekla víc věcí. Jo, to se může stát, mně to buď třeba nepřijde důležitý, nebo zapomenu, tak se určitě ptejte dole pod videem. Ne na Instagramu, na Facebooku, nebo kdekoliv jinde, ale tady dole pod videem, protože já pak odpovídám třeba na tu samou věc několikrát. Tak já udělala poslední pevné oko taky do té zadní nitky, vlastně na té druhé straně, na té růžové. Tady je to vlastně rubová strana, takže vy si to otočíte a tady je ta lícová. Ale podívejte, ta zadní nitka, jakoby poslední to pevné oko do té zadní nitky, to udělá tady takovou škvírku. Jo? Takže já to jdu prostě předělat. Já to poslední pevné oko udělám zase normálně do oček, jako jsme to vlastně dělali po celou dobu toho háčkování toho lemu. Tak, a teď když se podíváte, tak to vypadá o mnoho líp. Takže, jak jsem řekla, toto, když to obrátíte, tak toto je lícová strana. Teď je potřeba vyměnit háček. Vemte si 5,5 mm háček a udělejte si celkem 3 řetízková očka. 3 řetízková očka, protože jdeme začínat rovnou tím vzorem. Tak a jdem na ten jakoby hvězdicový vzor. Vy začínáte ve druhém očku tady, píchnete, protáhnete. Dál pícháte háček do toho třetího očka řetízkového, protáhnete, máte 3 očka na háčku. A teď, když se podíváte, tady máte řádky, tady je meziřádek a řádek. Tak vy pícháte do očka na řádku, protáhnete, máte 4 očka. Teď pícháte do očka meziřádky, protáhnete, máte 5 oček na háčku a teď pícháte zase do očka na řádku a máte 6. Musíte jich mít 6 oček na háčku. Naberete přízi a projedete všema 6. Tak označte si určitě, že to je začátek, že to je vlastně první očko a teď uděláte jedno pevné oko. A teď pícháte sem do té velké mezery, kde je vlastně prostředek té hvězdice, nebo jak tomu mám říkat, hvězdice, budeme tomu říkat hvězdice, dál do tady té poslední levé nitky. Teď sem do tohoto očka, je to vlastně na řádku a je to vlastně to očko od té nitky. A teď do následujících 2. Takže do následující pícháte, naberete a do další vlastně končíte vlastně tím očkem na řádku. Máte 6 oček na svém háčku a protáhnete všema. Zase pevné oko a budete opakovat to samé. Začínáte tady uprostřed, naberete, protáhnete. Teď použijete tu levou nitku, protáhnete. Teď hned u té nitky máte očko na řádku. Naberete, protáhnete, teď očko mezi řádky a očko na řádku. Tím vždycky končíte očkem na řádku. Máte 6 oček na háčku, naberete a protáhnete všema 6. Pevné oko a takto pokračujete až na konec řady.
Tak, já jsem na konci řady, tak toto vypadá. Mám udělaný poslední ten vzoreček, poslední tu hvězdici. A sem přijde ještě vždycky na konci té řady, kde děláte ty hvězdičky, tak přijde poslední vlastně, nebo poslední, přijde tam polodlový sloupek. A pak až pevné oko v tom označeném místě, v tom vlastně prvním očku. Tak, mám pevné oko. My kdybychom tam ten polodlový sloupek neudělali, tak by nám tam vznikla mezera. Do další řady uděláte dvě řetízková očka. A teď jdeme dělat pouze polodlouhé sloupky. A ty polodlouhé sloupky půjdou přímo do toho středu těch hvězdiček, jakoby. Takže sem, pouze sem budete píchat. Když se to otočíte, tak vlastně uvidíte hezky ty hvězdičky, kde se vlastně spojuje všech těch šest nitek v tom jednom místě. Tak to místo budeme využívat k tomu, kam uděláme polodlouhé sloupky. A do toho místa uděláte dva polodlouhé sloupky. Takže do každého tohoto místa uděláte dva polodlouhé sloupky. Takže sem uděláte jeden a ještě druhý polodlouhý sloupek. A pak zase v tom místě, kde se nám vlastně scházejí všechny ty nitky, všech těch šest nitek. Označte si začátek. A když bych vám to vysvětlila jinak, tak vlastně my děláme dva polodlouhé sloupky a přeskočíme jedno očko dál, zase jakoby v dalším očku uděláte další dva polodlouhé sloupky. Takže já mám jeden a ve stejném místě musíte udělat ještě druhý. Zase přeskočíte očko a zase dva polodlouhé sloupky. Možná vám pomůže, když si to otočíte, ale ono je to vidět i z té rubové strany. Takže tady přeskakujeme toto očko a pícháme sem a tam uděláme dva polodlouhé sloupky. A tak to budete pokračovat až na konec kola. Takže uděláte dva polodlouhé sloupky do každého toho místa, kde se nám scházejí vlastně ty nitky, co nám vytvářejí takovou tu hvězdici nebo hvězdu. Tak, já jsem skoro na konci. Zbývají mi udělat poslední dva polodlouhé sloupky. Tak. A teď můžu spojit. Můžu spojit to kolo pevným okem zase v tom prvním očku, které jsme si označili. Jo, nepícháme do těch řetízkových oček, co jsme si dělali na začátku, ale do toho vlastně očka, od toho prvního sloupku. Tak a budeme střídat první a druhou řadu. Takže teď jdeme zase na ty hvězdičky, takže uděláme tři řetízková očka, otočíte si tu práci a tady vidíte, že máme otočený vlastně ten řetízek. Takže to není moc vidět, takže je lepší, když to otočíte druhým směrem, tam máte vidět ta očka. Začínáte ve druhém očku, tam pícháte háček, naberete přízy, pícháte do dalšího vlastně třetího očka, naberete přízy, protáhnete. Teď pícháte do toho očka pod tím. Naberete přízy, protáhnete do dalšího očka. A ještě do dalšího očka. A máte šest oček na háčku. Naberete přízy a projedete všema očkama. Pevné oko. Označte si zase začátek. A teď budete pokračovat úplně stejně, jako v té první řadě. Pícháte sem do středu
do té úplně levé nitky, do té nitky vlastně od té hvězdice, pod a teď do následujících dvou oček. Potřebujete mít 6 oček na háčku, pak můžete nabrat přízy a projet všema 6. Uděláte pevné oko a zase to samé opakujete. A tak to budete pokračovat až na konec kola. Takže budete pokračovat ve stejném vzoru a vlastně budeme střídat pouze tu první a druhou řadu. To je celý vzor. Já jsem na konci a vždy na konci té řady nebo toho kola, když děláme ty hvězdičky, tak vy musíte vlastně udělat v tom posledním, úplně posledním očku, které vlastně tam není ani vidět, tak tam vždy uděláte ještě polodlouhý sloupek. Tak já dodělávám poslední vlastně hvězdici v té řadě a teď udělám ten polodlouhý sloupek. Tak a potom můžete spojit to kolo pevným okem zase v tom označeném místě. To znamená v tom očku od toho sloupku, od té hvězdice, ne v těch řetízkových očkách, co jsme dělali na začátku. Tak a teď jdeme dělat pouze polodlouhé sloupky opět, takže 2 řetízková očka, otočíte si práci. A budeme dělat 2 polodlouhé sloupky do každého toho prostoru, kde se nám schází ty všechny nitky od té hvězdice. Takže vlastně začínáte začínáte až tady. Vlastně v tom úplně prvním místě, kde se schází ty nitky. Já vám jdu ukázat, že kdybychom nedělali ten polodlouhý sloupek, takže by to nebylo hezký, bylo by to horší a vznikala by nám tam takováhle díra. Pak kdybyste udělali 2 řetízková očka, otočili byste si tu práci a začali byste normálně v tom místě, kde se nám schází ty nitky, dělat ty 2 polodlouhé sloupky, tak opravdu ta díra tam pořád bude. Takže je dobrý opravdu to dělat krok za krokem, jak to dělám já, když to možná někomu přijde divný, proč tam máme ten polodlouhý sloupek. Takže prostě sem přijde polodlouhý sloupek, potom spojím pevným okem v prvním očku, udělám 2 řetízková očka, otočím si práci a můžeme dělat ty polodlouhé sloupky. Začínám tedy až v tomto místě, jo? Tady je první to spojení těch nitek, vlastně první ta hvězdice, takže v tom místě, tady, pak přeskočíme očko. Ono to je z té lícové strany vidět líp, jo? Tady to máte vidět hezky. Ale já si myslím, že jedna, 2 řady a pak to úplně krásně pochopíte. Půjde vám to od ruky. Takže tady začínám, vlastně přeskočím, když se podíváte 2 očka. Tady začínám a dělám 2 polodlouhé sloupky ve stejném místě. Tak, pak vlastně přeskakuju 1 očko a dělám další 2 polodlouhé sloupky. Zase, označte si začátek, začátečníci určitě. Takže toto očko přeskočíme a až tady děláme zase 2 polodlouhé sloupky. Takže v této řadě děláme prostě pouze 2 polodlouhé sloupky v každém tom prostoru, kde se nám schází ty nitky od té hvězdice. Jinak řečeno,
děláte dva polodlouhé sloupky, přeskočíte očko, dva polodlouhé sloupky, přeskočíte očko. A budete takto střídat po celou dobu toho návodu, vlastně tu první a druhou řadu, dokud nedosáhnete požadované výšky té čepice. A dospělácký kulich by měl mít nějakých 19,5 cm a my budeme ještě zužovat, tak uberte o 3 až 4 cm. Tak, já dělám teda dětskou čepici teďko pro větší dítě a teď jdeme zužovat, jo, a já teďko dělám tu čepici, že chci, aby byla jakoby v té horní části trošku víc jako spadla, aby nebyla úplně jako přímo na hlavu. Takže já jí mám nějakých 19,5 cm a ještě jdeme zužovat a ta zužovací část má nějakých 3,5 cm. Tak, já udělám dvě řetisková očka a teď jdeme zužovat, jak jsem říkala. Takže vy vlastně teď v tom místě, já jsem skončila předchozí řadu s těma hvězdičkama. Takže zase začínám v tom místě, kde se scházejí ty nitky a dělám tam dva polodlouhé sloupky, ale v dalším tom místě udělám pouze jeden. Normálně byste dělali dva, ale uděláme jeden. A v dalším místě zase dva. Takže v tom místě ob jedno místo vlastně to budete střídat. Ob jedno místo vždycky uděláte jeden polodlouhý sloupek. Tím vlastně budeme zužovat. Jo, mám dva, v dalším místě jeden. V dalším místě zase dva a pak zase jeden. A takhle až na konec. Tím vlastně zužíme. Tak, já jsem na konci, máme zúženou první řadu, tak zase spojíme tu řadu pevným okem v prvním očku, ne v tom řetiskovém. Zase uděláme dvě řetisková očka, protože jdeme pokračovat v háčkování těch polodlouhých sloupků, otočíte si tu práci. Tak a teď už budeme normálně píchat do oček, teď nám tam vznikla očka, takže já udělám jeden krátký sloupek do toho prvního očka. Označím si zase to první očko a v této řadě zase budeme zužovat ob jedno. Takže já mám jeden polodlouhý sloupek a teď budu zužovat. Naberu, píchám do dalšího očka, naberu, protáhnu. Píchám rovnou do dalšího očka, naberu, protáhnu, mám čtyři očka na háčku, naberu přízi a projedu všema čtyřma. Tak zužili jsme. V dalším očku dělám jeden polodlouhý sloupek. A teď zase zúžím. A takhle budete pokračovat až na konec kola. A na konci opět uděláte pevné oko v tom prvním očku, ne v tom řetiskovém očku, takže vlastně spojujeme kolo pevným okem. A kdo chce, tak to nechá takto, kdo ne, tak udělá ještě jednu řadu, kde budeme zužovat. Jo, já určitě udělám ještě jednu řadu, kde budeme zužovat, ale už takhle by to šlo hezky stáhnout tou jehlou a stačilo by. Tak, udělám dvě řetisková očka, otočím si tu práci a budeme zase vlastně zháčkovávat dva polodlouhé sloupky v jeden. Takže teď už budeme vlastně zužovat zužení vedle zužení, takže zháčkujete vždycky dva polodlouhé sloupky v jeden. Jo, a až na konec řady.
Tak, na konci toho kola pevné oko a máme hotovo. Teď už stáhneme vlastně tu díru pouze s jehlou, takže ustřihněte si konec té příze a navlíkněte na jehlu. Tak a teď už jenom prošijete sem, tam, takže zevnitř, ven, zvenku, dovnitř. Jo, pícháte do každého očka a teď jedeme zevnitř, ven, zvenku, dovnitř, zevnitř, ven, až na konec. Pak to můžete stáhnout, ona se vám ta díra uzavře, ale je potřeba udělat ještě pár stehů ve stejném směru. Jo, uděláme pár stehů ve stejném směru ještě nahoře a pak uděláte ještě pár stehů ve stejném směru také z rubové strany a pak udělám uzlík a máme hotovo. Tak, díra se nám uzavřela, já to mám hotové, teď je potřeba ještě zapošít tento počáteční konec. Tak, šmika mám hotovo. Já teda ještě našiju bambuli normálně koupenou, chlupatou, umělou kožešinovou. A vypadá to moc hezky s tou umělou kožešinovou. Tak a takhle to vypadá. Já mám teda teďko dětskou v ruce, dětskou čepici, která teda vůbec nedosedá na tu hlavu. Já to nemám ráda, nebo mám to ráda, ale mám radši, když je to volnější nahoře, když je to trošku spadlý, ne úplně, ale trošku. A tahle má nějakých 22, 22,5 cm na výšku. Tak jo, a to je ode mě všechno dneska. Já doufám, že se vám ten návod líbí, doufám, že využijete. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.